A teď nás čeká výlet k protinožcům. Zajímá nás jeden tradiční hudební nástroj australských domorodců, je jim didgeridoo. Ale nepojedeme přes půl světa, stačí výlet na Děčínsko za didgeridovým hráčem a výrobcem těchto nástrojů Lukášem Pilnajem. Vzhledem připomíná kus potrubí a zvukem divoké kreace průvanu v oknech. Didgeridoo se zrodilo v severní části Austrálie prý už před 40 tisíci lety. V podstatě lze říct, že je to dutá větev, kterou hráč rozeznívá dechem a pohybem rtů. Výsledkem je zvuk nabitý mystikou pradávných dob. Ten zvuk mě okamžitě chytnul za duši a bylo to jasné pro mě, kudy má cesta vede. A v podstatě jsem hrál úplně sám, že jsem neměl někoho okolo sebe, kdo by mě vyučoval, takže jsem první dva roky objevoval jenom zvuky a šel si to vlastní cestou. Proces výroby začíná právě v lese, hledáním toho správného kusu dřeva. Eukalyptové stromy, z nichž nástroje vyrábějí domorodci v Austrálii, jsou přirozeně duté zásluhou termitů, jejichž larvy kmeny vyžírají. Když se Lukáš Pilnaj rozhodl začít vyrábět didgeridoo v Čechách, musel se smířit s tím, že žádného podobného hmyzího pomocníka nenajde. Koukat se na stromy a přemýšlet, jaký tvar by asi mohli mít jako nástroje, pro mě taková tvořivá hra. Když už se rozhodnu pro to, že bych strom uřízl, tak hodně dbám na to, v jakém období vůbec to proběhne. Protože má to velký vliv na vlhkost ve dřevě a na energii ve dřevě. Zkušenosti k výrobě čerpal Lukáš Pilnaj od nejvýznamnějšího výrobce didgeridoo v Austrálii, Jala Guruviviho z kmene Galpu, s nímž se sešel před 3 roky v Itálii. Eukalyptus v tuzemských poměrech nahrazuje jasanem, bukem, břízou nebo akátem. Dřevo opracovává výhradně za pomoci ručního nářadí. Používáme to nebo zezi, jako používali staří koláři a fujaráři v těchto dílkách. Pro vrtání rovných kmenů. Když jsou kmeny zahnuté nebo tvarované nějak jinak, tak se musí půlit. Je důležitý vnitřní průměr, dloužka stěn, jak se to rozšiřuje na konci. A záleží, co člověk od toho nástroje očekává. Jestli chce mít hluboký meditativní zvuk nebo spíš technicky přesný v přefucích a tak dále. Takže to všechno musí člověk zohlednit dříve, než se pustí do té dutiny a vůbec do konceptu celého nástroje. Hotové nástroje mají rozmanité velikosti, tvary i povrchové úpravy. Co umí tyto půvabné výtvory, předvádí Lukáš na koncertech u nás i v zahraničí. Setkat se s ním můžete taky na kurzech hry na didgeridoo, kde vám poradí, jak na to. Samozřejmě jsou tam další techniky, člověk může využívat hlas, přírazy dechů. Takže didgeridoo není jenom dechový nástroj, ale má v sobě i rytmiku, člověk do něj může zpívat, člověk se může vykřičet. Koho jsme nezvyklým nástrojem zaujali, ať neváhá a přijede si jej vyzkoušet k Lukášovi Pilnajovi do Merboltic, nebo ať navštíví stálou výstavku jeho výtvorů v ústecké čajovně u Vysmáté žáby.